Tak já věřím, že pro sportovce je strašně důležitý nejenom ta samotná příprava na tu jejich aktivitu, ale hlavně myslet i na to, co bude třeba potom, až jednou tu kariéru skončí. A zároveň většina zkušeností z takovýchhle podobných projektů jim může pomoct přímo i v té kariéře. Takže já tyhle ty věci, které vlastně učí sportovce trošku něco jiného, než jenom ten samotný trénink, tak já vždycky vítám. Já věřím, že když sportovec se zajímá i o jiné věci, než jenom to, co souvisí s tím jeho aktuálním sportovním zatížením, tak mu to může pomoct přímo v těch jeho sportovních aktivitách, v těch letech té kariéry, zvlášť když je ta kariéra profesionální a je spojená i s některými věcmi, které nesouvisí přímo jenom s tím sportem, ale s věcmi, které souvisí s komunikací a třeba s nějakým vztahem ke sponzorům a k fanouškům. Ale i většinou tyhle ty věci, které vlastně člověka učí i jiné dovednosti, než jenom ten samotný sport, mu potom právě strašně moc pomáhají v tom životě po té sportovní kariéře. Takže je to takový příjemný spojení vlastně zlepšení toho sportovního výkonu, ale i příprava na ten pozdější život. Každý profesionální sportovec potřebuje budovat vlastně svoji značku, svoje jméno. Ať je to individuální sportovec vlastně v nějakém tom odvětví, kde je vlastně na tom hřišti nebo na tom sportovním výkonu sám za sebe, tak i špičkový hráč v určitém týmu, protože dneska ten život a zvlášť ta profesionální kariéra je hodně o image, hodně o vlastní značce, o vlastním jménu. A pro sportovce je dneska daleko snazší i to jméno si budovat, protože díky sociálním sítím a různým komunikačním kanálům si může vlastně na tomhle pracovat sám a není závislý jenom na novinářích nebo na nějakém komunikačním týmu. Tak sportovní příprava, aspoň jaký vnímám já, je záležitost samozřejmě fyzického tréninku, ale dneska je čím dál tím větší důraz i na tu psychickou stránku toho sportovce, na tom, jak je ten sportovec vyrovnaný, protože ve většině sportovních disciplín a odvětví je už to lidské tělo vlastně na hraně svých vlastních možných fyzických možností. A ty rozdíly, které potom jsou a tvoří vlastně to pořadí v těch jednotlivých závodech a soutěžích, tak většinou tvoří spíš ta psychická stránka. A dneska díky různým koučům a díky různým dovednostním technikám si sportovci mohou na tomhletom pracovat a mohou si to zlepšovat. A taková ta vnitřní pohoda, kterou dřív třeba hodně obstarávala rodina a to nejbližší zázemí toho sportovce, tak se dá i hodně zdokonalovat právě různými dovednostními cvičeními a věcmi tak, jak vlastně podporovat to, tu vlastní pohodu a to vnitřní nastavení, protože, jak říkám, je to strašně důležité a je to obrovská podpora toho fyzického výkonu. Já jsem měl během své kariéry obrovský na jednu stranu štěstí a na druhou stranu to byla práce navíc, že jsem si obstarával i veškerý management kolem té profesionální kariéry, ale tyhle ty věci mě obrovsky školily a připravovaly mě na ten život vlastně po té sportovní kariéře a obrovsky mi pomohly zkušenosti jak s komunikacemi, třeba s komunikací, co se týče s firmami, které mě podporovaly, tak i třeba s komunikací s fanoušky a s novináři. Tak většina těchto věcí se stala potom mojí profesí po té sportovní kariéře. Takže to, co se člověk naučí během těch let, kdy aktivně sportuje, tak věřím, že může potom přirozeně krásně využít potom, co s tou kariérou skončí a bude hledat svoje uplatnění v nějakých dalších aktivitách. Tak já si myslím, že sportovci málo kdy mluví právě o tom, co je skryté za tou sportovní přípravou, protože většina sportovců je vnímána zvlášť při těch soutěžích a zvlášť při těch utkáních sportovních, ale to, jak ten sportovec musí pracovat s vlastním tělem i s vlastní psychikou během té přípravy, která je samozřejmě třeba 80% toho času té sportovní kariéry, tak o tom se moc nemluví. A jsou věci, které samozřejmě ti sportovci si drží v sobě, protože se za ně třeba stydí a ta společnost na to ještě není připravená o tom mluvit.
ale zároveň ty sportovce to může trápit, protože si nemají s kým promluvit o nějakých věcech, kde třeba tápou nebo kde jsou si nejistí. A pokud aspoň v té komunitě těch sportovců nebo komunitě trenérů se o tom bude otevřeně mluvit a nemusí to přijít úplně na veřejnost, tak právě třeba v součásti takovýhle projektu se ty věci můžou probrat a ty sportovcům to může obrovsky pomoct a můžou si pomáhat i navzájem s těma zkušenostmi.